Kapitola 0 až 20a, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nakresli na osu a napiš. Než začneme kreslit na osu, tak si trošku tu orientaci na ose procvičíme. Tak, 19. kde bydlí 19. na ose? Ukáž. Tady je 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tady je druhá čára 20, takže by to mělo být tady. Souhlasíš? Ano, palec nahoru. Jedeme další. Dvojka. Tady? Ukazuješ sem? Samozřejmě. Jedeme dál. 12. Kde? Ukaž. 10, 11, 12. Výborně. Jedna. Byl jsem rychlejší. 16 i. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, to by stačilo. Ve škole můžete s tímto programem pokračovat a zkusíme si vysvětlit, jak to budeme dělat tady. Takže nakresli na osu. Takže já si nejdřív musím ten dopis vybarvit. Vybarvím třeba první červeně. A nyní nakreslím na osu 0, 1, 2. Tak, obtáhnu čárku a zapíšu jaký dopis jsem sem odnesl. Vemu si další pastelku, vybarvím, to byla čtyřka a zapíši. Tři, čtyři. Můžu pastelky opakovat, anebo si beru, vemu ještě jinou. Vybarvím a označím. Čtyři, pět, šest. Tohle je zajímavá řada. Skáče to stále po dvou. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 a 2, 14 a 2, 16 a 2, 8. Uvidíme, jak to bude vypadat na číselné ose, ale myslím si, že by nebylo špatné si tuhle tu řadu zapamatovat. Třeba se nám jednou k něčemu bude hodit.